Svítá, svítá, svítaníčko. Já jsem ještě v hospodě, koníčky v maštali řechtají, kdo pak je krmit bude? A proč jim nedáte, a proč jim nedáte třeba trochu sena? A proč jim nedáte, a proč jim nedáte třeba trochu sena? Aby se nažrali, hladem neřechtali, když já nesu doma. Aby se nažrali, hladem neřechtali, když já nesu doma. Nedáte teda trochu výšky, když se na nedáte, když se na nedáte teda trochu výšky, aby se nažrali, hladem neřechtali mívraný koníčky, aby se nažrali, hladem neřechtali mívraný koníčky. Aby se nažrali, hladem neřechtali mívraný koníčky.